Dnes je pátek. 6. září 2019. A přesně za 2 hodiny. Začínají taneční. Není to super? Já jsem se na taneční strašně moc těšil. I když jako moje taneční skilly předěnou všechny ty ostatní nuby, co tam jsou. This is how we party. Jo. A ještě než pořádně začnu tady to video, tak si půjdu dát sprchu. Hned jsem zpátky. Takže jsem zpátky. Ježiši. Bylo těsný. Takže jsem zpátky. Trvalo mi to zhruba půl hoďky. Jsem krásně čistěnky, osprchovaný. Ale ještě to pořád není ono. Tak on přece do tanečních chytí nemůžu. A vím, co pomůže. God damn it! Takže jo, když se mnou budete chodit na taneční, tak mě uvidíte takhle. A já už budu muset za chvilku jít, za chvilku už to fakt začíná, mám tak zhruba 3/4 hoďky, půl hoďky. Takže zkusím natočit něco z tanečních a potom se vám snad ozvu, buď večer, nebo ráno. Jerem. Za 4 minuty zraz jerem. Press F, go to natáčení. Tak jo, právě jsem se zbudil. Jsem neskutečně unavenej, tyjo. A za 2,5 hodiny jdu na zápas fotbalový. Takže uvidíme, jak to jde. Takže jsem zpátky, ale nejdřív si jdu dělat snídaní. A few moments later. Takže jo, je sobota ráno, už jsem zpátky z tanečních a než si povíme, co se dělo, tak si jdeme svoje cereálie. Takže když jsme tam přišli, tak zhruba po 20 minutách čekání jsme byli nahnaný do sálu. Holky se postavili na levou stranu sálu, kluci se postavili na pravou stranu sálu a čekali jsme. Pak tam přišel instruktor, pan Vertlík, a začal vlastně, dejme tomu půl hodiny, tam povídal o různých věcech. Pak konečně jsme se dostali k takovému tanci, dalo by se to tak říct. Vlastně holky, udělali se 2 kruhy. Holky udělali vnitřní kruh, kluci udělali vnější kruh a vlastně jsme tancovali, jo. Učili jsme se různý kroky, nějaký základní, a pak jsme se zase vrátili, bylo chvilku zase povídání. Nakonec se teda řeklo, že si budeme vybírat partnerky tím, že přejdeme z jednoho stranu sálu na druhý, představíme se a požádáme ji o tanec. Takže prakticky, když se řeklo teď, tak všichni udělali Naruto run na druhou stranu a jo. Všichni jsme mrtví. Ne, samozřejmě civilizovaně jsme si došli pro partnerky a udělali jsme promenádu, což znamená, že jsme se obtočili okolo sálu, udělali jsme velký kruh a chodili jsme dokola. Pak se teda vlastně začalo nacvičovat mazurku. Když pak mazurka skončila, zase jsme se přesunuli na svoji část sálu a zopakovalo se to. Akorát místo mazurky jsme pak tancovali blues. Takže jo. Nakonec jsme zase skončili na jedné straně, na druhé straně sálu. Vždycky jsme zatleskali panu Mertlíkovi a rozloučili jsme se prakticky tím tleskotem. On nám řekl čau, brácho, a šli jsme domů.
Jo. Tak konec. Co čekáte víc? To je všechno? Ne. Just kidding. Má se mi to líbilo příští týden jako looking forward to be there. Jsem unavený, bolí mě nohy. A mám za chvilku zápas, ale nevadí. Takže jo, děkuji za shlídnutí. Doufám, že jste si taky užili taneční, jestli jste byli. A já se loučím. Čau.